Ahoj, you are listening to slowcheck.com with Ciao, jak se máš? Jak to jde? Taky teď musíš být doma jako já? Tady v Česku máme už několik dní zakázaný volný pohyb osob. A také od včerejška, tedy od čtvrtka 19. března Nemůžeme chodit do obchodu a do lékárny mezi 10. a 12. hodinou, pokud je nám méně než 65 let. Tedy mezi 10. a 12. hodinou můžou nakupovat v obchodě a v lékárně jenom lidé, kterým je nad 65 let. To je fajn. No a samozřejmě. Pokud musíme jít ven, můžeme jenom s rouškou přes nos a přes pusu. Takže, co teď lidé dělají? Jsou doma. Když můžou, pracují z domu nebo mají home office. Já jsem zvyklá pracovat z domu. Ale musím říct, že nemám ráda stoprocentní práci z domu nemohla bych pracovat jenom z domu. Já mám ráda lidi, ráda chodím mezi lidi, ráda organizuju setkání a meetups a eventy, ráda chodím na kafe nebo víno. A to teď konc nemůžu. Ale protože běžně asi 60% času pracuju z domu, Chci ti říct, co dělám, když pracuju doma. Jaké jsou moje rituály a jak se chovám, když pracuju a když nepracuju. Jak umím být produktivní i doma. Jo, jenom takový detail. Nemám děti. Měla jsem dvě kočky, ale naštěstí už jsme jednu kočku darovali a máme teď jenom jednoho kocoura. A to je akceptovatelné. To už není takový blázinec. Ale jasně, že děti to je něco jiného. No, takže za prvé, co mi funguje na produktivitu doma? Mám kancelář, mám stůl, na kterém jenom pracuju když potřebuju udělat něco, co nesouvisí s prací, dávám si pozor a vezmu si počítač a jdu do obýváku nebo do kuchyně. Nebo si aspoň sednu z druhé strany stolu. Můj mozek je velmi aktivní a adaptuje se hned na všechno. Takže když vidí, že tady v kanceláři se nemusí pracovat, tak se mu potom někdy pracovat nechce. A to je něco, co si samozřejmě nepřeju. Za druhé, než začnu pracovat, učešu si vlasy, napudruju si obličej, obleču si hezké tričko. Potom ze šuplíku a ze skříně vindám počítač, materiály, dokumenty, vše, co potřebuju k práci. A v hlavě si řeknu: "Teď jsem v práci." Takže Facebook mám jenom na pracovní záležitosti, Gmail, Google dokumenty, Google Classroom, knihy v PDFku všechno jen na pracovní záležitosti. Pokud potřebuju zavolat nebo napsat kamarádovi, vždy přes telefon. Nepíšu přes Facebook. Také mám hudbu, kterou poslouchám, když pracuju. Takže když nepracuju, poslouchám něco jiného. Za třetí mám dva malé triky, které mi hodně pomáhají být produktivní a neprokrastinovat. Prvním trikem je vypnout internet na telefonu. Ideálně dát ho do do not disturb režimu, český režim nerušit, protože ho potřebuju k druhému triku. Druhým trikem je totiž nastavit si na telefonu timer, nebo česky časovač. Když si nastavím na telefonu timer na 45 nebo 60 minut, někdy i 90 minut, Dám si telefon tak, že vidím odpočítávání času. 60, 59, 58, 57, 56. A když mám pocit, že nejsem produktivní, nebo že nedělám to, co je teď priorita, podívám se na čas a vidím: Ha, sakra, už uběhlo 20 minut a pořád jsem neudělala to, co potřebuju. To nejde. Šup do práce. Tohle mi fakt pomáhá. A taky mi to pomáhá si uvědomit, že už pracuju například dvakrát 90 minut a že jsem udělala vlastně fakt hodně věcí. To je taková psychologická hra s mým mozkem. Za čtvrté, protože mám fakt hodně různých věcí, hodně různých projektů, organizuju online lekce, učím naživo, Píšu do časopisu, dělám videa, audia, tvořím nové věci, aktivity, jsem v kontaktu s hodně lidmi a jsem freelance, takže e-maily, daně, dokumenty, všechno dělám sama. A tak si píšu to-do listy, ale trochu jinak. Kamarádka Eliška mi poradila si psát úkoly, které musím udělat do bublin. Nepíšu tedy klasicky seznam úkolů pod sebe, protože pro můj mozek to je další stres. Ale píšu si úkoly na jeden velký papír do bublin. Co úkol, to jedna bublina. Kdekoliv na papíře ale ne ve sloupci. A rozhodnout se o tom, co budu dělat potom, je jednodušší. Také používám různé barvy a tvary podle priority úkolu. Když úkol dodělám, škrtnu ho a na konci týdne vidím papír, kde jsou věci, které jsem za ten týden udělala. Každý týden mám jeden nový to do list. Fakt doporučuju. Jo, a taky je dobré mít jenom jedno místo, kam si úkoly píšu. Když něco píšu do poznámek v počítači, něco do Keep Notes, něco na papír, něco do sešitu, můj mozek je ztracený. Proto používám bubliny na to do list. A Keep Notes od Google na nápady. Mám tam různé složky, jako například za prvé slouček, za druhé osobní, za třetí doma, za čtvrté Brno Meetings. A ve složkách potom jednotlivé poznámky, jako třeba nápady na slouček videa nebo jak vylepšit slouček nebo Movies to see, tedy filmy, co chci vidět. Nebo arabská slovíčka a samozřejmě sdílený nákupní seznam. A za páté, co dělám, když skončím večer z prací. To je pro mě také psychicky důležitá etapa. Když jsem skončila z prací, zkontroluju, co jsem dnes udělala, nebo co jsem nestihla a co ještě musím udělat zítra. V Google Chrome zavřu všechny záložky po jedné. A vždy si říkám, hotovo, hotovo, dobrý, tohle taky hotovo. Když to není hotovo, nechám záložku otevřenou a uvidím ji zítra. Nebo si to napíšu na svůj bublinkový to-do list. Potom uklidím všechno ze stolu, odpojím mikrofon, myš a síťový kabel, počítač schovám do šuplíku, všechny materiály uklidím do skříně, odnesu hrnek od čaje a někdy i prázdnou sklenku od vína. A důležité, Převleču si tričko. No a v hlavě mám konec. Moje hlava ví, že můj den skončil. A už na práci nemyslí. Jestli mám chuť ještě něco udělat, tak si řeknu ne, už ne, už nepracuju, to počká do zítra. A to je všechno takhle pracuju doma. Je to super práce. Miluju svou práci. Když jsem žila ve Francii, dva roky jsem byla freelance a tři roky jsem pracovala v různých firmách. A bylo to moc fajn, naučila jsem se spoustu věcí. Ale musela jsem dělat to, co mi někdo řekl teď já rozhoduju o tom, co kdy udělám. Já rozhoduju o tom, jestli to chci dělat. Mám fakt nejlepší práci na světě. Miluju ji. OK, guys, I hope that you enjoy today's episode about my business, about how I organize my work. I hope that you're Um, doing well, that you're not struggling with being at home, that your business hasn't suffered so much. Um, but I think that this is not a good time to stress out. This is just a right time to accept what we can do and make the time that we were given the most. Useful, the most interesting, profitable, enjoyable for ourselves. Maybe we will discover something new that was hidden before. And I believe that we should just see the positive side uh, in everything that is uh, around us. So, for example, if you're working at home, you can try my tips if you are not applying them already. Maybe they they can help you um, to manage your everyday situation, your everyday life, and make it easier. If it's the case, I'd be happy to know that. If you have another tips, I'll be happy to to know them as well, because every time I like to learn something new and so do other, Slow Czech listeners, uh, I'm sure they do. So, guys, have a great day. Listen to other Slow Czech episodes on the Spotify or any other podcast app. You can check the new videos uh, about logic in Czech, and I'm preparing a video about the cases in the Czech language. So, be ready uh, because it'd be very, very interesting video. Okay, tak. Mně se hezky uči se česky a uvidíme se nebo uslyšíme se příští pátek. Tak ciao. You can find more podcasts for different levels on Slow Czech's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.